Na ledě už je pomalu jistě všecko připraveno. Hlavní sudí ještě dává signál k boxu časoměřičů a půjdeme do zápasu. Jak už jsem říkal, dvakrát se tady v Mostě vzájemný duel prodlužoval. Jednou to bylo v této sezóně, jednou v minulé. Možná si pamatujete divokou přestřelku 5-5 po 60 minutách. 3 minuty a 56 vteřin před koncem první třetiny navazování. Viktor Hybl, který Buly vyhrál. Zajíčko a tečovaná střela a je to 1-0 pro Piráty. Myslím, že to byl Vítězslav Nedrda, co nešťastně tečoval Zajíčku v pokus do branky a za zádla Lukáše Hostendla. Za chvilku se to podíval v opakovém záznamu. Teď měl Jakub Zajíček opravdu hodně štěstí, protože ta rána z našeho pohledu směřovala mimo branku, ale zásah jednoho z domácích hráčů, kterého teď můj kolega identifikuje na první dobrou, to byl Nedrda, ale uvidíme. No, asi by nám to řekl náš kolega Michal Luxa, který dělal statistiky v extralize v Šancelize, ale já mám pocit, že to pravidlo zní tak, že kdo se první dokne kotouče, tak má vyhrané Buly. No a teď nedorozumění možná mezi Richardem Běhulou a obráncem. Ten kotouč byl tak na půl cesty, obránce to nestihl jako první. Tam byl domácí útočník, kterým, jestli jsem dobře viděl, byl Martin Berčík. Ano, Martin Berčík vyrovnává na 1-1 a ukončuje rekord neprůstřelnosti Richarda Běhuly. Martin Tuma bude hledat Petra Ereta. Ale už opět dvě strčované přihrávky, takže ta rychlost přesilovce tím chybí. Tuma, Kadeřábek nebude střílet. Kadeřábek vrací, dává Hýblový. Hýbl Lukáš. Lukáš na Martina Tumu a Martin Tuma posílá Piráty do vedení. Krásná kombinace. A v čase 38-44 vedeme 2-1 a na sklonku druhé třetiny vede Příbram nad Táborem 3-1 a dokonce v půlce zápasu už to bylo 3-0. Teď ale pojďme sem, kde je srovnáno na 2-2 ostrou ránu Štěpána Urbánka od modré, buď někdo tečoval, anebo Richard Běhula absolutně neviděl, takže v čase 44-09 se bude tady v Mostě začínat znovu. Budeme hrát šestou přesilovku v tomto střetnutí. Zatím máme jednu využitou a máme ideální příležitost po třetí získat vedení v tomto střetnutí. Nicméně Jakub Zajíček se minimálně na přesilovku vrátí, protože teď mu Martin Pešou udával pokyny v druhé přesilovkové formaci. Viktor Hýbl po přihrávce Martina Tumy posílá Piráty zpátky do vedení. Libore, to je naše druhá využitá přesilová hra v tomto utkání. A stačilo na to 7 vteřin. Viktor Hýbl tedy zvyšuje nebo upravuje na 3-2 svým 18. gólem v této sezóně. Jak si správně říkal, druhá využitá přesilovka a znovu pohledná kombinace po ose Kadeřábek Tuma a zakončující Viktor Hýbl. Martin Tuma si zaslouží velké uznání za přihrávku, kterou nabídl Viktoru Hýblovi. Pozor, Pavel Písařík. Uvidíme trestné střílení. Je to tak, je to tak. Jakub Váchal zahákoval Pavla Písaříka, který dnes minimálně po druhé, možná po třetí, ujížděl na Běhulu. Je to situace, kdy myslím si, že vůbec poprvé se dostal takhle blízko, ale každopádně za Váchalovo hákování v čase 54-41 je nařízeno trestné střílení a po 18 vteřinách od naší využité přesilovky můžou Mosteční po třetí vyrovnat. Pavel Písařík. Písařík zůstává podle očekávání a bude autorem trestného střílení. Písařík nebo Běhula? Běhula chytá Písaříkův pokus. Richard Běhula se nenechal nachytat. Probíhá tam ještě nějaká výměna, nakonec je to poplácávání. Možná Pavel Písařík pochválil Richarda Běhulu za to, jak mu to krásně vychytal. Když kotouč na brankáře tomu přikryje, že nesmíš střídat. Vím, že už jsem o to další fantastický zákrok Běhuly. Chtěl jsem říct, už jsem to pravidlo slyšel, ale přiznám se, že se úplně nevybu. Eret
dává gol Petr Eret. Věřím, že rozhoduje toto utkání. Čas 58. 43. 43. Děkuji. Petr Eret do prázdné branky. Opět to byla tečovaná střela. A my vedeme tady v Mostě 4-2, ale vypíchl bych ty dva důležité zákroky Richarda Běhuly při hře 6. Ale už se opravdu nic nestane. 4-3-2-1. V pátém kole nadstavby vítězíme v Mostě v těžkém utkání 4-2. Zapisujeme 3 body a protože to Tábor má v Příbrami hodně nahnuté, vypadá to, že půjdeme do vedení v tabulce o 3 body. A zápasem k dobru. A zápasem k dobru.